This should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, vítá vás zpět BiohazardJoker.cz a pokračujeme v Half-Life 1. Máme 23.45, to znamená, že skončím kousek po půlnoci. Not bad, brácho, not bad. A teď si představíme, zkusíme si představit teď tohohle toho broučka. Představte si ho jako ve svých myšlenkách. Jak už tam po nich jde, jak už se snaží. Jo, už tam po nich jde a oni neví. Vojáci vůbec neví. Je to užitečný, no, ale musíte si na něj vzpomenout, že ho máte taky po kapsách, tohohle toho dobrosrdečního broučka. O, ale nějak ho tam jako zabili, teď to koukám. To, já to ani nikdy neodhadnu, kolik jich musíte vypustit. Aha, tak ten granát jsem přehlíd. Hostinský od šneka se mi vysmekl a praštil se o můj klacek sám. To jsem opravdu přehlíd, ale ten jako ten grancel tady. Hele, tady už jsme si otevřeli do lokace, kde už jsme byli, ale tady nechceme být teď. Tady nechceme být, ale zase tu je pěkně ta lepka typická, že jo, hamletovská, ta nás provází celou dobu Half-Lifeu tady. Pokřivený zuby, že jo, no, radši zmiz, to je vždycky úplně mě to tak jako těší u srdíčka, mám takový skvělý pocit, že už konečně ty lepky mizí. Ale ne, tady to zase budou ty vojáci, ty predátoři, já tu nechci bejt vůbec. O co už mě ten Half-Life opravdu může skřípat zubama akorát, tak co si na ně vezmu? No, to by mě teď zajímalo, co si na nich vezmu teď. Aha, to je tady úplně jiný UFO porno, jak tak koukám. Co tady vyjede? Jo, tady určitě vyjede, to úplně vidím, tenhle ten cylindr. Když tak nad tím přemýšlím, já bych si měl taky zahrát Aliens vs. Predator 2 hru. Že tam hrajete za aliény, za predátory a ještě za lidi, že jo. To si taky musím opravdu zahrát. A jak to tu ale aktivuju, mi řekněte. Prepáč. O, tady berem nějaký foťáky, který fakt nepoužívám v single playeru. Jsem je stěží jednou použil v multiáku. Tak co tu, tady intimní osvětlení, to jako vítám, ale co použijeme tady? Co dál? Tady ani není sklo, to je hulvácký. Tady musíme něco aktivovat, tady bez tak střelíme do tohohle. A ono to vyjede, jasný, jako by se nechumelilo. Prepáč, nek sa páčí pán, ano. No už na mě vysílá ty včely. Zdá se mi, že je tu ještě, jo, ty vole, jsou tu ještě vojíni rajeni, tak to nevidím rád, jako. Takovej nával, co to? Oni zase oddělali sami granátama, chudáci. Ty vole, a 20 nábojů do brokovnice nechceš, jo, třeba. Co pak si říkal, Mouren? Musíte mě omluvit, dobří lidé, já to natáčím hned po tom předchozím partu a já už mám v sobě teď 3 piva a ono to nějak nechce se to do mě vypařit. Biohazard, ha, tento symbol vidím rád, dobří lidé. To je totiž můj takový symbol, je to takový moje logo. Infectious Waste, infekční odpad, no tak tohle to není moje logo i infekční odpad, ale Biohazard určitě ano. Tak, kam pak to teď jdeme, kam pak teď špacírujeme, teď se nám tu určitě něco otevřelo, protože to tu bouchalo, že jo, a bylo to tu úplně zmatené, husté a boží. Jo, teď se dostáváme tady do těch míst, ani jo, trošku si pamatám, trošku ano. Tak, zkusíme tu někoho uspat. Uspali jsme ho jako šikovně, že jo, tak černocha. Ne, my jsme tu prostě... Nejsme tu vůbec žádný rasisti, černochy uspáváme, že jo, nemůžeme zabíjet černochy, jenom je uspat. Tyve, co se tu zase děje, tady se zase někdo, ano, samozřejmě headcrabové tady za tím sklem průskočným. Ježišmarja, klídek. Dobrý zase. To co ty tu děláš, ty magore? No, to čumíš co, ty lopato, jsem to musel celý oběhnout pro tebe. Si nechtěl jít se mnou, že jo, tak teď čumíš akorát. Tím svým zombí výrazem. Ach jo. Jak po něm jde? Jak po něm jde ten aligátor? Půlčí lvoun. Ach jo, já je tam nechám, ať se zase vykropí sami.
sami od sebe a pak na ně pošlu dárek. Ty vole, ale ono to likviduje docela jako za dobře, koukněte na ně, jak se snaží ten toxický lvoun. Ou, tomu mohlo možná trošku zavařit. No, tomu trošku asi zavařilo. Já je nechám, ať přijdou trošku blíž a pak na ně pošlu... Aha, tak jak jste to jako udělali tohleto? Kouzlo? Ty, proč to jde po mně ten brouk? No to se taky občas stane, jakože ten brouk jde spíš po vás, než aby šel po vašich nepřátelích. Aha. To chceš tohleto, no, to chceš. Teď už musí všichni bojovat proti sobě. Ježišmarja, to je zmatené husté a boží tady. No jo, na svou dobu byl Half-Life opravdu jako přelomová hra. Jak si račte všimnout. Ty je, pojďte sem vojáci, já vás mám plný koule už. A ne v dobrým slova smyslu. I když nevím, jak můžou být plný koule v dobrým slova smyslu. Ty je, pokud tam furt kropí, jako je hezký, že kropíte ty headcraby a nechcete se chytit do mojí pasti, když už... No proto! Když už jsem tam lidi na vás nastražil, tak se aspoň do nich chytněte. Aha, tak teď už nepůjdete dál, jo. Já to zkusím podplazit, ale... Hele, já jsem to podplazil, já jsem dobrý. Au. No pojď. Ty jo, je tě brokovnicí. Aha, tady se ještě štajfujou, dobrý. Dobrý den. A ještě furt má někdo problém, ještě nějaký kulhánek tady, viděli jste toho kulhánka tady, jak prostě šel proti mně, se ještě myslel. No a tamhle ještě jo, a ještě víc, tyve. Au. No to si uhá tohleto. Ty, já myslím, že dostane z toho infarkt konečně. Ty, oni vždycky tak nečekaně hodí ten granát, já to... No tak dobrý, tak tam je ten... Tam bych moc nechodil jako daleko. Tam je ten foťák. Aha. Tak teď, jak jste slyšeli ten výbuch, tak to asi právě pan Černoch vešel do foťáku, no. Jo, jako když vidíte laser, že jo, u výbušného foťáku, tak vejděte do toho laseru, protože proč ne? Jako varoval jsem ho, no, jako že bych tam moc nechodil, ale on se prostě nechtěl nechat říct, tak prepáč, ako. Tady to aktivujeme samozřejmě. Krystal. Ach jo, kdo si nedá říct si, někdo si prostě někdo se prostě nepoučí. Tohle to mám odprásknout. Co meleš? Co tu melou? Aha, tak jako už vím, co mleli, no, abych se držel dál od těch dveří. Paráda, Tome. Tak já jdu radši zase pryč, to bouchne samo teď. Nějak. Je, bacha, teď zase odstřelí ty skříně tady. Teď si škoda, že tu opravdu nejsou titulky, jo, teď kdybyste mi, já vám to tak nějak stručně přeložím. A co to tu je za vyskládaný lepky? Tyve, co to tu uctívali za satany? Tady by to prostě vyskládali ty lepky ještě než umřeli, ne? Vat, co se to tu sakra stalo? Co? No doufám, že ty lepky zmizí, že to jsou opravdu jejich lepky. Ale co, proč tu byly takhle vyskládaný? No nic, já vám trošku přeložím tak nějak z hlavy, co jsem slyšel tady. Oni ty, tady byly dva vědátoři, ne, a hádali se o to, že mají tak důle tu novou super zbraň, což mám teď já ten laser, pravým tlačítkem to natáhnu. Oni to natahovali, ale když to natahujete moc dlouho, tak se to přehřeje a vybouchne vám to jakoby v ruce, takže vám to ubere zdraví. No a tyhle ty chudáky to bohužel rozmetalo na hadry. Ale... Jak to tu pěkně, ale pěkně to srovnalo tu jejich lebku a ty jejich páteře do komínku, ne, jako na jednu stranu je to smutný, ale na druhou stranu jako cením je, že se tu v Half-Life děje takhle jako, aspoň je to uspořádaný, když smrt, tak aspoň spořádaná. Ou, to já jsem to tam viděl, toho headcraba, jako co si myslel, jako že jsem ho neviděl, jako že jsem ho přehlíd, jako sorry. No on jde pryč, on o mě ani nemá zájem, tak žijte s Bohem. Buď s Bohem, headcrabe. Jako, ne, já tu pro nikomu nic nenutím, jo, že proti mě musí jít a umřít. Jako on, já bych řekl, že ten headcrab opravdu pozbyl na nebo že dostal inteligenci, jo, že opravdu nejde proti někomu, kdo drží v ruce bouchačku.
měj se hezky, žij si blaze. Live long and prosper, jak by řekl ten kapitán, jak se jmenuje, tyhle, ten Live long and prosper ze Star Treku. Já si to... Ježišmarja. Au. Tady máte Grancel, žerte. Ať vám to není líto. No, 3-1 ranou, to se mi líbí. Tak, Blazer pusť. Je to tam. A chudák tady Lvoun, Sepiovej. Je mi ho tak líto, i když je tak strašidelný. Tak, ale mít ho jako prostě něco takového menšího, jo, takového toxického, prostě tak toxický zvířátko mít doma a vychovávat ho, to by nebylo jako na škodu, že jo, pokud by nebylo samozřejmě takhle velký, jo, jako pokud by nebylo velký jako tygr, a ono je to ještě tygrovaný, ne, ježiši. Tak je tady někdo ťukyťuk, nikdo už tu není, nikdo nepřekáží tady, já bych možná mohl ukázat tohleto v akci potom na něčem. Tak, pustíme Blazer samozřejmě, doplníme zdraví. Teen. Jo, jen tak je taková rada, do toho modrýho laseru nevcházejte. Já ani nebudu ukazovat, co se stane, prostě vás to rozpůlí, jo, takže do toho modrýho laseru, nope. Tak, kam to všechno vede? Všechno vede sem, ty lasery, OK. A tady musíme do not obstruct laser shield. Nedávejte překážky do laserového jakoby štítu. A já jako na potvoru, protože mám MIT, že jo, jsem MIT fyzik, tak tam dám překážku. No nenaštve to, nenaštvalo by vás to jako vědce, když máte prostě nějakého kolegu, který vám dělá takovouhle troll physics. Jo. Normálně by tam prostě sjela ta stěna, která by bránila tomuhle tomu laseru. Ale teď tam prostě nemůže sjet díky tý bedně. Musíme počkat, až to se vyplejtvá ten laser. Tak, bezpečný, hotová věc, jdeme dál. Opatrně, hlavně opatrně, ať si nerozbijem šišku. Takto, a teď na krabice, takto, au, no stejně mi to ubralo. Docela dost, nevíc jsem měl stovku. Co, to je nezdvořáctví. A vida. Dva věci, no vidíte, jednoho můžu dokonce postrádat tady, když jeden umře, nic se neděje. Je to morbidní, no ale. No tři věci dokonce, jeden černý, samozřejmě, aby to bylo multikulty, jeden černý, jeden Aziat, jeden bílej. Je to multikulty svět, tohleto. Jo, no a tady toto musím já nějak zastavit tady, až budu mít nejlepší příležitost, tak teď. Tak, výborně. Snad se to takhle poštěstí. Jo, dobrý, už mě to nemůže zabít, tyhle ty hvězdice. To by mě zajímalo, jako na co byla tato laboratoř, přesně, jako tady odsud jdou hvězdice, tyhle ty míchanice, tyhle ty mixéry. Na co to přesně, jako k čemu to sloužilo, tato laboratoř, kromě toho, aby vás to vykostilo zaživa? K čemu to asi sloužilo, mi řekněte. Nevadí, pobereme tady naše tři predátory, vědátory a pojďte za mnou. Bez tak potkáme ještě po cestě nějaký tady druhy ve zbrani. Co říká? Že zůstanu tady a počkám na svý kolegy? No to ne, to jdeš se mnou. To jdeš se mnou pěkně, já potřebuji otevřít retinální skener, jestli to nevíš. To radši odprásknu už dopředu, já z toho bojím. Počkej, musíme to tu celý procházet, já myslím, že tu je někde zkratka, ale nejsem si jistý. Jo, tady vlastně na druhé straně, o. Počkej, co to tu předtím bouchlo za ten laser? Vždyť on do něj vešel. Jak to jako funguje, on vešel do toho laseru předtím. Tady to bouchlo a ten laser tu furt je. Aha. Takže tomu nějak nerozumím, to mi nevychází za tohle. To mi nevychází, to opravdu ne. O, tady jsou další Co meleš? Co to melete? Že vy mě tu necháte, nebo já vás tu mám nechat? What? Tyhle, tady já tam vidím ten laser, já tam prostě nejdu. Kde to je, tyhle? Kde je ten foťák? Tady je někde umístěný ten foťák? Vidíte tady ten laser, jo? To je takový... Co to sakra je? Jak to jako funguje, tahle ta věc? Co? What?
Tak jo, tak to že jsem nepochopil, jako jak tohle funguje, ale dobře. Víte co, vědátoři, pojďte za mnou. Pojďte za mnou, ať tam nevymřete. Protože ten laser jsem nedal úplně takticky. A nevím, jako co je jako tady ten laser, jako jen tak out of sudden jde ze zdi laser na šikmo. Nevíš, co to znamená, viď, Klauzi? Měh. Jdu dál. Tady se musím zbavit toho laseru, který jsem sem tak takticky nastražil a který měl být vybouchlej. Tak se ho musím zbavit a teď jdeme zkratkou dál. Tak, pojďte za mnou. Nevím, proč za mnou nešel černoch, asi neumím černoštinou. Ježišmarja. Tady na mě ještě, ale ne, ty tebe jsem chtěl předtím ušetřit. Chlape. Proč mi to děláš? Chtěl jsem ušetřit aspoň jednoho headcraba v té Black Mese. To mě štve, tohleto. No, vidíš, tady už máme tohodle toho capa. Pojďte za mnou, otevřete mi ten retinální scanner a budeme kamarádi. Otevírej, šup. Ať prásky dokopit. Hop, no, skoč k tomu. Jako selka přes plot pro pírko. No jo, drž hubu tam, vzadu. Tak já si tu svezu na kolotoči, uhihihi. A jdeme nakupovat do nákupního centra. Protože jenom v nákupních centrech jsou takovýhle kolotoče. Třeba v místním... Co mi tu zase zavíráš před rypákem? Otevři, sakra. Třeba v místním Ternu, nebo ve Špáru, jsou takovýhle kolotoče. Au, co mi to dělá, ty vole? Mi ty dveře chtějí zabít. Co to tady je? Tady nějaký trafo stanice. A vedle toho to jedno křoví, to je roztomilý. No jo, no. Grafika Half-Life 1, co naděláte? Ale mám takový pocit, že tady je pást nějaká. Tamhle vidím něco výbušného. No, tak ty jsi opravdu zasloužil, ale zemřít v té masce. Podívejte se, jak jsou tu pobytý. Takový plejtvání bílými obleky. Tamhle to... Já mám... Jojo, myslel jsem si to dobře. Přímo nade mnou jsou tyhle ty miláčci. A já nemám žádný granáty, tak je budu muset odpravit. No, jak pěkně si tam šustí, jako pípaj. No, se nezdaj. Buď to musím proběhnout, anebo je musím odpravit. A já je zkusím takhle. Jo, to bychom měli jednoho. Ono se přece jenom tato neutronová zbraň bude hodit. Nebo co to je? No. Nějaký čilí, ne? Jak mě to jako vidí? Vydá, OK. OK, nebylo to až tak složitý, jak jsem si myslel původně. Kolipa máme? 0,3, ještě dám tak 2 minutky a bude to za náma. Surface tension, povrchový napětí, to je zajímavý, jak to pomenovali prostě tuhle kapitolu. Povrchový napětí, protože jsme na povrchu a jsme hodně v napětí. Hodně budeme někde. No, tak... Ty můžete mi zase říct, co to je za vrata tohleto, to miluju, tyhle ty vrata. Takový ty, co se vám sami otevřou, ale potom, když jdete skrz ty dveře, tak se sami zavřou a skřípnou vás tam. Miluju, opravdu. Aha. Co to? Tak, žerte. Tady máš jednu uspávačku, další uspávačku. No, a já jsem už bez uspávaček. Paráda, všechny se vás tu uspal nebo vyhodil do povětří, ale tam to bylo jako hezky, jak ten soudek prostě vylít vertikálně, prostě to se vám nepovede, jo, kdybyste se o to snažili v reálném životě, nope, nepovede. Ale tohle je Half-Life, dobří lidé, tady je možný vše. Fuel storage, skladiště paliva. No, to je hezký skladiště paliva, takhle na otevřeném slunci, že jo, na vzduchu, ano, to je nejlepší skladiště paliva, oceňuju opravdu, oceňuju, Bobe. Ale ne, tady se dostáváme do do té kapitoly, kolik pa máme, 0,4, já to ještě asi přeběhnu. Sakra. Já se tak těším do tohohle toho v uvozovkách, opravdu se netěším, jo, ale a vrtulník jde na druhou stranu, tak já to zkusím. Tyve, co to po mně pálí tady z toho děla, uhni, tyve, co to tady po mně to pálí to dělo, já jdu takhle do té vody.
Tak ani do té vody nejdu. Ona je tam stejně ryba v té vodě, jo, takže já buď budu krmení pro ryby, anebo krmení pro kulky vrtulníku. Tyve, jak já tohleto udělám? Já rovnou skočím do té vody. Je tam ryba sice, ale... lepší ryba než vrtulník. Tak. Teď jdu tady do toho, se schovám a... tak, tady to uložím a už o mě nikdy nikdo neuslyší. Tamhle toho ještě sejmu na dálku. No, vidíš, a jaký zbyl. Tak, no a příště se budeme potýkat s tímhle vrtulníkem a s rybkou, která plave tam. Je, já jsem si měl teď vidím moji chybu. Měl jsem si šetřit tu uspávací šipku do kuše. Meh, stane se, dobří lidé. Já to tu utnu. Dám to do pauzy. Pokud se vám pár líbil, dobří lidé, víte, co máte dělat, je to už jenom taková běžná rutina. Dávejte lajky, pište komenty, pokud se vám líbí celá moje tvorba, dejte odběr, koukněte na moji facebookovou stránku a zatím tedy papa, dobrou noc a pozdravujte. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.